Dobrý den, Patrik Urban vás vítá u dalšího komentáře pro FX3.cz. Americký dolar minulý týden oslabil proti všem hlavním měnám. Myslím, že to největší oslabení bylo vůči novozélandskému a kanadskému dolaru. Ta volatilita nebyla největší. Americký dolar ztratil jenom asi 100 bodů. Co se týče fundamentů z minulého týdne, tak snad bych jenom řekl, že ta revize amerického HDP byla opravdu výrazná, byla jako velkým zklamáním pro býky amerického dolaru. Na druhou stranu zase zprávy z realitního trhu, zprávy o market PMI, spotřebitelská důvěra, hlavně teda že vyšší inflace, tak to zase trošku jako vyvažujou. Co se týče nadcházejícího týdne, tak těch zpráv je docela hodně, takže to nebudu vyjmenovávat, jenom bych upozornil na pondělní inflaci v eurozóně, úterní sazby v Austrálii, potom čtvrteční zasedání Evropské centrální banky a také na NFP, které mimořádně nebude v pátek, ale bude ve čtvrtek, protože v pátek je ve státech svátek a tudíž je volno. Co se týče toho zasedání Evropské centrální banky, tak myslím si, že žádné další kroky teď neohlásí. Pravda, objevily se zprávy o tom, že by mohlo dojít k dalšímu snížení sazeb až na technickou nulu, ale prostě myslím si, že Evropská centrální banka teď bude chvíli čekat, aby viděli, jak se nižší sazby promítnou do ekonomiky, takže že by něco ohlásili hned, že následující měsíc, tak to se mi nechce věřit. Co se týče grafů, tak prostě celý týden jsme tady obchodovali v relativně úzkém pásmu, ta volatilita byla až jako zoufale malá. Tohle můžeme smazat. Tady jsme pravda uzavřeli relativně silně, nicméně pro mě, že jsou důležitý dvě úrovně. První úrovní je to maximum této velké svíčky, že to bylo po Evropské centrální bance, po tom rozhodnutí z minulého měsíce. Pak jsme že spadli dolů, ta druhá hranice je to minimum. Takže prostě pro mě, dokud jsme pod tím maximem a dokud jsme nad minimem, tak prostě zůstáváme v tomhletom zoufalém pásmu a prostě nerad bych tady vstupoval do nějakých pozic, radši prostě počkám, až teprve nám trh ukáže. Tady existuje několik docela dobrých fibů. Když se podíváte, tak že těch 38%, tak ono to docela pěkně koresponduje, že s tímhletím minimem, navíc ono to zase není až tak daleko od tohoto maxima, takže první takový cíl je, nebo první možnost je, že bychom se dostali sem. Tady zase, no a potom, že těch 50% už je, to zase koresponduje s tímhletím maximem. Nebo s těmahle minimálníma hodnotama tady. Já ten FIB tam smažu. Já mám teda radši FIBy jako dlouhodobější. Já se na FIBy třeba na čtyřhodinovém grafu nedívám takřka vůbec, ale že když vidíte třeba na týdenním grafu prostě FIB, který si můžete udělat takhle, že tak to, že těch 50% koresponduje, že tady nejenom s těmahle minimálníma hodnotama, ale i tady se dvouma maximálníma hodnotama z léta minulého roku. Tak to značí, že prostě kdyby jsme, že propadli, tak cena by pravděpodobně měla problémy prorazit tuhletu zónu, prostě nebo minimálně na poprvé prorazit tuhletu zónu kolem prostě 33-50, jo, 34 až 33. Jo. Takže tyhle ty dlouhodobější FIBy, tak jako ty sleduju, ty krátkodobější moc ne. Tady problém je v tom, že kdyby jsme prorazili nad maximum, a teď to teda vypadá, že asi že prorazíme, protože tady už dva týdny máme že vyšší minimální hodnoty, vyšší maximální hodnoty, uzavřeli jsme velmi silně a uzavřeli jsme nad tím klouzavým průměrem 30, takže teďkon jsme nad všema třema klouzavýma průměrama. To teda značí, že pravděpodobně prorazíme nahoru
Navíc, že všimněte si toho dlouhýho knotu. Na druhou stranu, že kdyby jsme prorazili, tak to by byl technický signál pro long. Nad tím máme těch 38% a to je, že signál pro short. Takže prostě tady je to opravdu jako náročný, ale to, že se euro opravdu jako teď prostě nechce padat a to, že už dva týdny takhle rosteme, tak to mi říká, že šance, že prorazíme nahoru, je teďkon vyšší. Po tom, co se vytvořila tato svíčka, tak já jsem jako očekával, že o chvíli jsem očekával, že prostě prorazíme potom nahoru. To, že jsme spadli a celý týden jsme tady obchodovali v tomhletom pásmu, tak jsem si zase říkal, že jsme pod těma třema klouzovýma průměrama. To, že jsme takhle rychle spadli, značí, že prostě těch prodávajících je pořád hodně. Nicméně teď to, že jsme se dostali, že jo, další týden jsme obchodovali nad touhletou, že tady je taková ta prostě ta zóna, že jsme buď to nad tou support zónou a po proražení jsme byli chvíli pod ní, byla rezistancí, teď se zase změnila na support a díky tomu, že jsme celý týden obchodovali nad touhletou zónou, tak to teď spíš vypadá, že prorazíme nahoru. Takže já tady teď prostě pozici nemám a teď bych tady do eura nešel, nicméně spíš bych si tipnul, že teď to vypadá, že prostě prorazíme nahoru. Ale nevypadá to dobře, takže jako pozici bych neměl. Co se týče sterlingu, sterling tady vyprodal v úterý, vlastně bylo to poté, co šéf Centrální banky Anglie Carney trošku ubral a řekl, že ten jeho komentář o tom, že sazby půjdou nahoru dřív, než trh očekává, tak že to byl jenom jako jeho prostě osobní pohled, který nijak nesouvisí s jeho pozicí, s jeho oficiální pozicí a jako nereflektuje názory té komise MPC, to je ta komise, která rozhoduje o monetární politice. Takže tady došlo k propadu, nicméně vrátili jsme se zpátky na těch prostě 69,70, další den jsme vytvořili doji svíčku, odrazili jsme se od toho kluzového průměru 10 a prostě zase jdeme nahoru. Takže tady opravdu to vypadá teďkon, že prostě sterling chce jít dál a dokud se udržíme nad těma klouzavýma průměrama, tak bych řekl prostě long, no. Mně se pravda sterling prostě nechce kupovat na těchto těch hodnotách, nicméně technicky prostě, že jsme evidentně v uptrendu, to je jako není co řešit, vytváříme pořád nový maximální hodnoty, minimální hodnoty jsou většinou taky vyšší, no, jsme nad těma třeba klouzavýma průměrama, takže prostě pro shorty tady opravdu jako není důvod, no. Když se podívám na ten měsíční graf, tak tady jsme teď nad touhletou, tady máme, že, tu maximální hodnotu, přesně jsme nad ní, zároveň to koresponduje s tímhletím minimem, takže tady pořád ještě můžeme tvrdit, že pořád se nacházíme v této zóně, v zóně rezistance, ale prostě na tom denním grafu, tak tady to je long, no. Dokud neprorazíme pod tuhletu nahoru mířící čáru, tak long. Dolar Švýcar uzavřel velmi slabě. Co je důležitější, že jsme prorazili pod tyhle ty tři minimální, nebo tyhle ty dvě minimální hodnoty korespondovaly, že s tím minimem po zasedání Evropské centrální banky, která vytvořila, že tu velkou svíčku. Teď jsme prorazili pod ní, takže do longu bych tady nešel. Pakliže máte longy, tak bych tady uvažoval o uzavření toho longu a teďkon prostě to vypadá, že trh bude chtít jít na těch 88,50. Zatím taková zóna, která tady bude hrát roli, dokud jsme pod 89,50, tak short. To, že jsme tady uzavřeli takhle slabě a že jsme prorazili po tyhle ty minimální hodnoty, tak značí, že prostě ten support se neudržel a pravděpodobně teď prostě propadneme na
ten první cíl je těch 88,50, že jo, druhý cíl je těch 87,02. Nebo 87. Nicméně, kdybychom se dostali na těch 88,50, tak tam bych očekával aspoň několika denní konsolidaci. Většinou, když máte takovýhle rezistance, která se po poražení stane se supportem, tak většinou nedojde k poražení hned na poprvé. Dolar proti japonskému jenu. Já jsem tady minulý týden říkal, že tohle je taková hodně frustrující měna teďkon, protože jsme v tomhletom zoufalým mnoha měsíčním pásmu. To pásmo se neustále zužuje a já prostě mám pocit, že tady prorazíme níž, protože jsme tady, že jo, v tomhletom prostě trojuhelníku, který má, že jo, nižší maximální hodnoty, ale stejný minimální hodnoty. A tady to prostě vypadá, že prorazíme dolů. Samozřejmě pořád ještě, že jo, situace je taková, že jsme nad supportem. Takže otevírat short tady bych do shortu nešel. Ale pakliže tady prorazíme, tak potom můžeme propadnout dalších prostě 100, 150, 200 bodů poměrně snadno. Navíc, že jo, když trh trenduje, jako trendoval v průběhu 2013 a potom takhle konsoliduje, tak prostě dřív nebo později, že jo, dojde prostě k průrazu a díky tomu, že jsme tady konsolidovali tak dlouho, tak je pravděpodobný, že ten pohyb zase bude poměrně velký. A díky tomu, že tady konsolidujeme, že už mnoho měsíců a díky tomu, že máme ty nižší minimální hodnoty, tak prostě teď to vypadá, že nebo nižší maximální hodnoty, tak to vypadá, že prorazíme dolů. Já bych nesázel na průraz a okamžitý propad, protože prostě trhy dělají ty falešné průrazy poměrně často teď. To znamená, že ten klasický přístup, že jo, když máte prostě sell stop někde na, já nevím, 150, jo, tak tam mít sell stop se stop lossem prostě 101,50, tak velmi často dochází k těm falešným průrazům a pak se trh otočí a prorazí dál. Kdybych si měl tipnout, tak prorazíme dolů. Na to, aby jsme prorazili nahoru a aby to značilo, že prostě bychom měli jít do longu, tak bychom se museli dostat někam na prostě na, minimálně na 103. Minimálně bychom museli prorazit nad tyhle ty předcházející maxima, což by zároveň korespondovalo s tím, že bychom prorazili nad tuhle tu dolů mířící trendovou čáru. Takže long 103, kdyby jsme prorazili a uzavřeli na denním grafu pod, tak potom, že jo, sell stop pod to minimum, já nevím, 10 bodů pod a prostě nechat trh, aby ten příkaz vyplnil. Australský dolar, tady neustále vytváříme, nebo zatím jsme teda neprorazili tuhletu rezistanci, ale máme, že jo, vyšší minimální hodnoty, to znamená, že tady není co řešit, prostě další longy a tady to opravdu vypadá, že prostě trh chce jít vejš, jsme nad těma třema klouzavými průměrama, takže já bych nechtěl bych jít do longu přesně takhle na té rezistanci. Ale kdyby jsme zase propadli někam na 93,60, někam prostě mezi ty tři klouzavý průměry, tak tam potom jako jít do longu se stopem pod tím předcházejícím minimem, tak to by šlo, že jo, velmi, velmi pěkně. Většinou dávat stop loss takhle pod ty předcházející minimální hodnoty, tak to je takovej logický přístup, který je, že jo, velmi jednoduchý. Jo. Stejně jako jsme měli tadyhle to minimum, který korespondovalo s tím maximem, že jo, tak počkáme, až trh se vrátí mezi ty tři klouzový průměry, vstoupíme do pozice a stop loss je pod tím předcházejícím minimem. Takže teďkon prostě, já nevím, někde těch 93,70, 93,60 a stop nějakých 93,20, někde tam. Novozélandský dolar, ten taky poměrně dobře jde nahoru. Teď se dostáváme na opravdu jako zajímavý hranice. Když se podíváte, tak vlastně takhle vysoko už jsme nebyli hodně dlouho. Teď jsme vlastně prorazili na nejvyšší hodnoty od roku 2011.
K nějaký konsolidaci tady prostě dojde, že jo, dřív nebo později propadneme někam na 84, že jo, 81, 77. Ale prostě teďkon evidentně, že jo, ten trh prostě chce jít dál, neustále nakupuje novozélandský dolary kvůli výnosu, protože úrokové sazby neustále jdou vejš. Dokud centrální banka na Novém Zélandu nezačne říkat, že k dalšímu zvýšení už není důvod, a myslím si, že to nebude trvat zase až tak dlouho, tak dokud tak nezačnou říkat, tak jít do shortu je tady prostě riskantní. Ty hodnoty jsou velmi zajímavé, takže tady ty shorty dávají smysl, ale dávají smysl pouze, pokud máte dlouhodobý horizont. Tady prostě, že jít do shortu na těchto hodnotách s tím, že chcete prostě tu pozici uzavřít za dva dny, tak to ne. Ale z dlouhodobého hlediska si myslím, že to pořád vypadá poměrně slušně. Kanadský dolar, tak ten tady vypadá docela slušně. Škoda, že jsme se nedostali trošku vejš, protože tam ten vstup by byl už výrazně lepší. Neustále prostě padáme dál. Dokud se nedostaneme někam k těm 0,560, 0,580, tak bych ten short neuzavíral. Do longu bych tady nešel, kdybychom se dostali na těch 0,580, 0,560, 0,540, tak tam pomalu ty longy ano, protože dokážu si představit, že prostě budeme pokračovat takhle na těch 0,580, no a tam potom zase se odrazíme a půjdeme, že, aby jsme otestovali tuhle tu dolů mířící trendovou čáru. No, takže prostě tady, že další trošku pát ještě nějakých dalších, řekněme, 60, 80, 100 bodů a potom, řekněme, 100 bodový růst. To si dokážu jako snadno představit. Posledně euro proti sterlingu tady prostě konsolidujeme. Pakliže jste vstoupili do toho shortu, škoda, že jsme se nedostali vejš, to je ten problém, že když máte tyhle ty trendující měnové páry, tak já jsem, že měl příkaz k prodeji na těch 80-80, bohužel jsme se tam nedostali. To je ten problém, že buď to chcete mít, že úzký stop loss a chcete vstoupit na opravdu dobrý ceně, a nebo prostě vstoupíte na horší ceně, ale potom zase musíte mít jo, výrazně větší stop loss. Takže tady, že, kdyby jsme vstoupili na těch 80-30, tak ono pravda je to jenom 30 bodů. Ale prostě potom zase byste museli mít opravdu jako velký stop loss, to se mi nechce. Takže tady já bych prostě tady nevstoupil, já bych radši vstoupil někde kolem toho klouzového průměru 20, někde prostě mezi tím. Samozřejmě vždycky, že jo, můžeme udělat takový ty jednoduchý věci, že prostě když máte pozici v profitu, tak dáte stop loss na break even a necháte to běžet, ale tady prostě se mi do toho nechce. Sterling proti japonskému jenu, tak tady jsme se odrazili od my jsme měli tuhletu rezistanci, zatím jsme prorazili. Kdybychom se dostali na tu nahoru mířící trendovou čáru, tak long, a nebo short, kdybychom se dostali na těch 174,80. Tam to vypadá pořád docela slušně. Co pak ještě tady máme? Sterling proti švýcarskému franku. Tady prostě padáme, máme nižší minimální hodnoty, nižší maximální hodnoty, nicméně teď jsme se dostali do těch klouzových průměrů a jsme pořád ještě nad těma maximálníma hodnotama, nad tím supportem 51. Takže tady long na 51, kdyby jsme prorazili níž, pak bychom rostli a nevytvořili bychom vyšší minimum, tak by to značilo, že máme nižší maximální hodnoty a potom by to značilo návrat někam prostě na těch 47-48. Dokud se tak nestane, tak mě se prostě nechce tenhle pár prodávat, protože by to mohlo skončit poměrně snadno neúspěchem. Euro proti kanadskému dolaru tady vypadá docela dobře. Pomalu, ale jistě se dostáváme k této hranici 44-15. Nedivil bych se,
kdyby jsme se dostali na těch 44,15, což by korespondovalo s 0,560 na dolar proti kanadskému dolaru a teprve tam bychom potom měli nějaký krátkodobý růst. Ale tady prostě do longu zatím ne, ale prostě ten těch 44,15 do longu vypadá docela slušně, protože to jsou takový ty příležitosti, který jo, prostě vstoupit 20 bodů nad a mít stop loss 20 bodů pod, tak jako riskujete 40 bodů, ale přitom ten potenciální profit je opravdu zajímavý. Takže jako jo, do longu tady rozhodně ne, ale níž ano. Pak se ještě můžeme podívat na euro proti kanadskému dolaru. My jsme tady na poměrně jako zajímavém supportu a pakliže teda prorazíme tenhle ten support, tak potom, že další stanice je těch 98.30. Teďkon tady máme, že tyhle tu dolů mířící trendovou čáru. Tohle nakonec taky můžeme smazat. Abych to viděl takhle nějak, no. Pokud prorazíme, že jo, pod paritu, tak potom padáme až na těch 98.30. Pokud neprorazíme, tak se můžeme odrazit a jít zpátky a otestovat tu dolů mířící trendovou čáru. A tam potom na tom testu té trendové čáry tam klidně jako do dalšího shortu. Australský dolar k novozélandskému dolaru, tady jsme prorazili pod těch 0,730. To vypadá, že teďkon půjdeme trošku níž, řekněme na těch 0,640. Já bych prostě tady do shortu nešel, samozřejmě můžeme klidně propadnout prostě dál, ale já bych spíš využil pád k nějakým dlouhodobým longům. Tady prostě, já to říkám už tady k rozblbnutí, ale na měsíčním grafu jsme na tak zajímavých hodnotách, že to jsou situace, které nepřicházejí moc často. Samozřejmě to, že jsme vytvářeli, že jo, vyšší minimální hodnoty a vyšší maximální hodnoty. A teď jsme po vytvoření vyšší maximální hodnoty jsme vytvořili nižší minimální hodnotu. To značí, že tady může začínat novej, že jo, downtrend, který nás může vzít klidně zpátky na těch 0,550. Ale prostě já bych tady do shortu nešel, protože prostě to riziko je příliš velký. Takže pro mě je tady jenom long a ano, že jo, swap je negativní, ale prostě ten potenciální profit je hodně zajímavý. Takže já bych využíval těch nižších hodnot jenom jako k dalším nákupům. Ale prostě hlavně opatrně, že do takovéhle pozice nechcete vstoupit s nějakou velkou pákou. No, to jsou malý pozice, do kterých prostě přidáváte, abyste měli lepší průměrnou cenu. Poslední je zlato. Tady se prostě nic nedělo, že tady obchodujeme poměrně v úzkém pásmu. Ty dlouhý knoty jako značí, že by mohlo dojít k průrazu nahoru, na druhou stranu, že ta páteční svíčka, to je taková ta klasická doji svíčka, můžeme to vyřešit velmi snadno. Dokud neprorazíme nad nebo pod, tak nemá smysl do té pozice vstupovat. Technicky, kdybychom tady obchodovali ještě třeba týden, tak by se nám tam dostaly ty klouzavý průměry a potom by mohlo dojít k odrazu od těch klouzavých průměrů nahoru. Ale prostě zatím se tak nestalo. Takže to je pro tento týden všechno. Přeju vám úspěšné obchodování, ať se daří. Naschle.